A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Lucie Bílá. Jako to není normální. Vy už jste si taky odvykla na lidi? Mě normálně buší srdce, jak kdyby mi bylo zase těch 8 a zpívala no, jsem tu první písničku. To tak je. Já totiž ještě neměla tu čest zpívat před divákama nebo potkat se s divákama. Já vám za to teda neskutečně děkuju. Protože... Já to tady zažil poprvé před 14 dny a byl jsem z toho úplně se měl pocit, že jsem navštívil jiný vesmír. Mě normálně buší srdce. To se vám nedivím. A ten pán, co sedí na těch třech židlích, to je váš partner, ne? Jo, tak tady bylo víc lidí, kdyby nepřišel, bejvá, no. Je větší, menší už neměli. Menší neměli? Já jenom na začátek, aby teda bylo jasné, já jsem vám přinesla samozřejmě dárek, že jo, zlatého Krištofa. Ano. A pro Ivanku teda stříbrný kostičky, co dělám, já jenom aby jako... Počkejte, pro mě zlatého Krištofa? To je patron do auta. Ano, to vím, děkuju moc krát, to je krásný. A pro Ivanku něco stříbrnýho? No, takovýho. Mně se líbí, že já zlatého na stříbro. Ano. Děkuju, to je krásný. To je teď takový jako můj koníček, který mě docela zachránil, protože nemít ruce a hlavu, tak to by asi bylo horší. Ne, já vím, že vy jste taková hyperaktivní, jsem si všiml. Taková tryskomyš. No, ale no tak vy nejen, že něco vyrábíte pořád, ale ještě něco organizujete a tam v té vaší vesnici, jak se to jmenuje, Otvovice nebo jak? Ano, jmenujeme se Otvovice a jsme na mapě. A to vypadá, když řeknete název té obce, jako kdyby měl člověk vadu řeči Otvovice. Vypadá to, že jsou to Otrovice, ale neumím to vyslovit. Otvovice znamená... Otvovice. No řekněte, Otvovice. Otvovice. No to vypadá, že máte vadu řeč. Kde bydlíš? V Otvovicích. V Otrovicích? Ne, v Otvovicích. Já myslím, že kdybyste tam jako byl, takže byste byl nadšený, protože ta vesnice je opravdu nádherná, je v Dolíku, jsme obklopený nádhernýma stromama, přírodou. Máme fantastickou hospodu a kdybyste věděli, jakou máme zmrzlinu, bohužel, protože mi to chutná a to se nemělo stát. Nepočkejte to, já nespochybnuju, že to je krásné místo, ale mě zaujal ten název Otvovice, protože je to takový... Já jsem na tím nikdy nepřemýšlela. No. Já tím, že jsem se tam narodila v té vesnici, tak prostě tak je to... No. A já jsem si říkal, tak vy jste tam koupila vlastně většinu baráků už, ne? Máte tam kulturák, kino. Sedm, no. No. A tak vy jste taková, to, co byla Emma Destinová ve Stráži nad Nežárkou, ona měla zámek, tak vy jste taková Emma Destinová Otvovic. Všimněte si, že stačí říct Otvovice a někdo se zasměje. Tam je něco. Tam něco je v té obci. Abo názvu jste neuvažovali, že byste tam dali R třeba. Ne. Ale tak vy tam máte kulturní dům, že jo? Hospodu. A teď... Takhle, bydlí tam ještě kromě vás někdo? Ne, ale takhle, aby to nevypadalo, že jsem nenažraná, já vlastně tady ty věci ke mně přišly nějakou takovou přirozenou cestou. Já to nemyslím hanlivě. Já třeba ten kulturák jsem pořídila jenom proto, protože ho chtěli zrušit a chtěli tam udělat nějaký sklady kanceláře. Nikdy jsem nechtěla mít hospodu, ale stalo se mi to, protože v tom kulturáku je hospoda. A já samozřejmě, když se do něčeho pustím, tak docela... Ne, a já to nemyslím zle. A třeba ten další dům, úplně to samý, vlastně ten polifunkční, který teď chystám, kde bude kadeřnictví, kde budou nějaké jako služby lidem, tak to jsem pořídila jenom proto, protože u té hospody je zahrádka a tam pořád do toho domu šel takovej hluk, že si pořád stěžovali teda ty místní, co tam jako v tom domě bydleli. Já jsem říkala, já vás vysvobodím, já si to od vás koupím a budete do ticha. Aha. No a já tam... Jako do ticha šli tak... do vězení nebo co? To se říká. Ne, nešli někam prostě, kdy jim líp, protože tady jako bude asi... Šrumec. Trošku... Ne, ale tak to naopak, já myslím, že to vlastně zvelebujete a to vás ctí. Emma Destinová taky to zvelebovala, nakupovala majetky. Ona teda pak si ale stěžovala, že jí to obtěžuje, ta zpráva. To nevím, jestli u vás hrozí. To je takový přísloví nebo přísloví jako docela hezký příběh, jak odchází ten mistr a ptá se... Aho jeho učení, můžete mi mistře, než odejdete říct nějaký moudro a on řekne, nekupuj si kočku. A on říká, proč? A umře. Takže
jediné, co může učeň udělat, aby si tu, aby to zjistil, proč si nemá kupovat kočku, že si ji koupil. Koupí, ale ta potřebuje mlíko, a ta, takže aby nemusel kupovat, a koupil kravičku, a ta potřebuje kravičku a najednou trakturek. No a pak říkal, že já blbec kupoval tu kočku. No, takže ale... já jsem si koupila kočku. No tak vy už jste za trakturkem. Vy vyrážíte na žně v podstatě. Ne, ale třeba musím říct, že tohle období mi neskutečně pomohlo, protože jsem si zkusila jako žít trochu jinak. Našla jsem si nové cesty, jak teda... To jsme všichni zkoušeli to, žít ano, jinak. No. A vlastně mě to vlastně jako ubezpečilo v tom, že kdyby jsem se na to ještě už nedostala, že se nestratím. A to mě uklidnilo teda. No, a to je jaksi pozitivní, že vy jste taková činorodá, aktivní. A nenecháte se jaksi zastavit, že do toho jdete a zrealizujete to. Spousta lidí něco slibuje, některý dokonce vyhrožujou, ale nic neudělají, než to vy to zrealizujete, že jo? Jako je to krásné, hlavně se to pořád týká lidí, jako ta vesnice je nádherná. Kolik tam je obyvatel v Otpovici? Nás je 700. 700? Ale jako do té restaurace k nám na Formanku jezdí, vlastně už i ze Slovenska jezdí za náma, z Moravy. To se někdo zabloudil nebo něco takového? Ne. Jezdí, protože jsou zvědaví. Pozor, ale my máme fakt dobrý jídlo, máme dobrou zmrzlinu, krásné prostředí, dvě svatby za den dokonce už zvládáme a samozřejmě mám plány a baví mě to. Já potřebuji mít cíl a když mám cíl, tak prostě po něm jdu. Jdete. A to je perfektní. S těma cenama jídla, jaký máte teď ceny? Já jsem si všiml, že po pandemii některý mají po pandemický ceny. To se podíváte, co to stojí a máte pocit, že máte ten koroňák, že z toho chytla, protože některý mám pocit, dali ceny, jako že jim zaplatíme to období, kdy to nešlo. Ne, já mám lidový. Jo. Ale to třeba proto, že zrovna, že se vám dávala ty šperky, tak vlastně jeden z mých věcí, který moc ráda dělám, že mě to opravdu strašně baví, ty šperky, a dělám to opravdu já, lidi mi nevěří, já vždycky říkám, zeptejte se mého ošetřujícího lékaře, protože mě strašně z toho bolí ramena, ale mě to moc baví. Tak říkaj mi, proč to máš tak levný, ale já chci, aby z toho andělka ten růženec koupil prostě každý, aby byl každý měl tu možnost prostě si to koupit. Takhle, taky si to můžete dovolit. Jak dávat malý. No dá to za takovou cenu jako. Dobře, tak je pravda, že když jsem teďko vlastně v tady té době měla, kdy se nesmělo, já jsem měla koncerty a udělala jsem je vlastně lidem zadarmo, tak to nebylo jako proti lidem, kteří si to nechali zaplatit. Ale já prostě jsem věděla, že já těm lidem chci, aby prostě ty babičky a dědečkové, co jsou v těch domovech důchodců někde a nevidějí ty příbuzní, aby měli něco pěkného. Nějaký zážitek. Aby měli nějaký zážitek. Proto jsem chtěla, aby si připomněl každý a jako nebrala jsem od někoho peníze. No. Ne, ale to já to nemyslel v tom ohledu, že bych vás považoval za chamtivou. Jenom vysvětluju, že jaksi... Právě, že nejsem. No, ale nemějte trauma z toho, že máte dost peněz. Jako to není to... jako nic špatného. Vy jste si je poctivě vydělala svým umem. Takže víte, žijeme v zemi. Nedělejme, že jste se provinila úspěchem. Je pravda, že závist si člověk musí zasloužit. Ale závist, ať si závidí. Závist je zdarma, proto jí má kde kdo, ale... Ne, ale ono mě není zase moc co závidět. Já jako nejsem... O to by, tak... já myslím, že by šlo závidět, kdybychom se na to mrkli podrobně, tak bychom... Tak bychom něco našli. Hele, ale všimněte si, že to snad, já nemyslím to tak, jako mají někde jinde, ale my máme zvláštní povahu. Já přirovnávám naši českou povahu k našemu jídlu. Jako, je nám potom těžko. Ale no, zase tak, neumím takhle bez toho žít zase. To záleží, ne, že ne? Lucie, co jíte. Nemůžete si myslet, že většina jí to, co vy. Třeba ne? Já nevím. Dobře, ale tak jak teď mluvím teda o té národní povaze. Ano. Já miluju prostě naši zem takovou, jaká je, ale někdy je to složitý, protože my jsme strašní pesimisti. My jsme jako zvláštní druh a vlastně nevím, jako proč nejsme rozchechtané dítě, když žijeme vlastně tak, v hrozně pěkný zemi. Tak to máte pravdu. Tak já třeba rozchechtané jsem. No jo. Myslím si to, co... můžete dovolit. Ne, no taky, ano. Já jsem si na svůj úsměv vydělal, ale... Ne, ale myslím si to, co vy, ale já myslím, že to je generační věc. Ty mladí už se usmívají víc. A předtím byla taková doba hnusná, no tak jsme se to tak naučili, taky jsme si nevěřili, kde kdo nevěděl, kdo je kdo, co vám způsobí. Ale myslím si, že se to zlepšuje výrazně a ty mladší už jsou takový prosvětlenější, veselější, komunikativnější. To je taková daň té minulosti, která byla chmurná. No. To jo, no. No a tak co plánujete ještě v rámci rozvoje Otpovic? Tak krom to diví teda... Otpovice, jako vždycky. Vždycky, když to řeknu, tak bych měl takový pocit. A já třeba vůbec nevím, kde jste se narodil vy. Já v Praze.
Tak to chápu. Tak dobře, no. Ale my nejsme jako daleko. Já jsem tady za váma byla za 30 minut. Nebo... Ale já, ne, já tím nechci nic hánět. Mě to jenom zarazilo. Teď, když jsem se připravoval, že přijdete, radoval jsem se, Lucka přijde. Ona je, jak se jmenuje ta, obec Otvovice. A hned, no, ta pusa se tak divně... Ale ta obec za to nemůže, já ji nechci zesměšňovat, ale když řeknete Otvovice, vypadá to, že žertujete. My jsme náhodou vyhlášená už vesnička, nedávno ještě jsme nebyli málem ani na mapě, ale teď je to fajn. A už tam... jste na mapě, jo? Jsme na mapě, abyste viděli. Prosím vás, je tam mám Otvovice, schválně. Dejte si Otvovice. Jestli to najde, doufám, že mě nenapíše místo toho Otrovice teda, nebo něco takového. Ale Otvovice, no tak... Je pravda, že když jsem před nějakýma 20 lety jako hledala místo, kde teda zakotvím, protože jsem jako bydla na různých místech a hledala jsem a lidi si tak jako představovali Bílá, by měla přeci bydlet na Ořechovce nebo na Vinohradech. Ne, já patřím do těch Otvovic. Já mám dům, kde vedle toho koukám na školu, kam jsem chodila do první třídy na ten kulturáček. To chápu všechno. Prostě kde jsem dostala občanku v 15, vidím tam prostě tu malou kapličku a tetelí se mi srdce každý večer prostě točím ptáky, protože oni tak krásně zpívají. Vy si je nahráváte? Já se nahrávám, no, nahrávám si ptáčky. Víte, že drost zpívá prostě, nebo se pokouší o všechny různý ostatní ptáčky. To jsem vůbec nevěděla. Ne, ale teďko tam je jedna, já vás chápu, to je krásný, že ty ptáci zpívají. Já se jim nedivím, my jsme celou zimu krmili, tak se nedivím, že pár tónů nám tam dají. Já taky. A ještě vždycky říkám, to se vám to zpívá, no. Ale... Když si je nahrajete, už jste si to někdy pustila? No, já to mám ráda, já si těm uklidňuju, když třeba já, někam... pustíte si no, to? Jo, tak to jste dobrá. To, dám si to do sluchátek a dělám ty svoje jo, že si korálky. Dáte třeba, řeknete, dneska si dám kosáka. Dneska si dám kosáka. Ale Drozda mám nejradši, protože ten prostě, já jsem slyšela i jednoho, ten snad i kukrhal. No a tak jsem se podíval na Otvovice, ano. Taky tam máte bordel, koukám. Jak to? No tak doktor Vácha má dovolenou. No, no, takže když budete nemocná, tak doktor Vácha má zavřenou ordinaci v pátek. Přitom, tak musíme nemocná ve čtvrtek. Já kdybych měl jít k Váchovi, k doktorovi, tak průpůl v pátek. Bude konec týdne, abych se přes víkend vykurýroval, on si zavře, no. Pak tady koukám odhazování oděvů mimo určený kontejner. Čili prasárny. No a máte tam taky Formánka Otvovice. Víte, že třeba ten kulturní dům byl číslo 1, že to dřív byla Formánka? Tenkrát to byla a zase je to. No, že jsme tam vlastně v tom kulturním domě byla i policejní stanice, kino. No, já vám řeknu aktuality, jo. Tak. Chystá se oprava mostu přes Zákolanský potok. Ano, to se tak... To děláte právě... vy? Ne, to nedělám. To dělá právě ten šikovný pan starosta. Já myslel, že to máte daleko, takže jste si udělala most. Ne, jde pak. Tady je takový plakátek, uklidíme Otvovice. Ano. Máme brigádu takovou a budeme chodit a uklízet si. Je tam teda plánovaná odstávka, to ale je čes, za to nikdo nemůžete v každé vesnici. No a tak jo, tak vypadá víte, to docela dobře. Podle mě jako najít místo, kde víte prostě, že je vám nejlíp a kde máte zapuštěný kořeny a víte, že už nikam nemusíte jiný místo hledat, protože už jste ho našel, je paráda. Ne, to máte já pravdu. To miluju úplně. No to jako chápu. Vědět, kam patří člověk a já prostě za hranice mám sice jako klid, ale necítím se tam dobře. Ne, to já vás chápu a já mám taky svoje zamilované místo na venkově, no. Ale nejsou to Otvovice naštěstí, ale... Ten a jaký to je? To nemůžu říkat, to je tajný, no. Tak já už ty Otvovice asi tajit nemůžu, no. Ne, to nejde, ale... Na druhou stranu, to je jenom žertík, samozřejmě, tam je to určitě krásný, už protože se vám tam líbí. A to, že jste se vlastně vrátila někam, odkud jste, to má vždycky taky svoji velkou sílu. A i ta výhoda, že já tam můžu i utíct k tomu svýmu, k té svý podstatě. Ta Hana tam vlastně, tam všichni sousedi mi říkají ano, protože jsem s nima chodila do školky a do školy. A tam bude časem asi nějaký pomníček, že jo? Soška, nevím, ale Lucie já už je bílá zde a to a domek zde žila, nebo ta. No, tam bude. Byste pomalu měla vybrat, kdo by to měla dělat, aby to nezaprasili nějak. By tam nějaký blbec neudělal abstrakci. Nebojte potom. Se, i některé takovýhle věci mám pod kontrolou. Ať vyhlásí Otvovice veřejnou soutěž na to. S tím, že vy vyberete výherce a realizovat se to bude až samozřejmě za 50 let.
Tak dlouho asi strašit nebudu tady. Vy nestrašíte. Ale nevím. Lucie Bílá! Tak krásný. Tak tečka.